A já jsem Maki a vítám se dalšího Minecraftu. Dneska jsem tady sama. Máme tady Venmaky dobrodružství, jdu pokračovat. Jsem tady sama z důvodu, že se tady projdeme nějaké nové úpravy a samozřejmě bych se chtěla pustit dneska do toho jakoby jezírka pro ty naše axeloty a Vendu si myslím, že by to asi nebavilo a navíc chci to mít spíš podle sebe, než podle Vendy. Jinak trošku jsem tady upravila a už tady máme jakž tak, začíná to vypadat jako skladiště, takový menší. Asi to takhle zatím nechám, uvidím, když tam mi dejte do komentářů vidět, jinak strašně si mi líbí tohleto. A koukám tady, že jsem tohle nezměnila, nevadí to, když tak změním pak. Tohleto zelený dřevo, to jsem normálně našla, tady jsem šla jakoby tímhletím směrem dál, já vám to ukážu na mapě. Fakt to není kousek, je to jakoby hned tady, za tímhletím, že jak jsme tady furt umírali, tak je to celkem krátkým biom. A jsou to, já nevím, takový slizký stromy, nebo aspoň to tak vypadá, jo, můžete si všimnout, že to tak i vypadá. Sem bych se chtěla taky pak podívat, ale dneska prostě budu mít takovou oddychovku jenom stavění a samozřejmě musela jsem prostě nový strom použít, jinak teďka pokud jste slyšeli nějaký pískání, tak ano, byla to Mia a asi uslyšíte pískání i tak dál. No, co bych určitě chtěla použít? Mia, prosím, nepískej. No, musela jsem to Mia vzít, protože tady fakt extrémně začala pískat. Mně by se líbilo určitě něco. Možná bych tam ten baobab mohla možná použít, popřípadě tu vilou, protože bych tam chtěla udělat hezký okraje, navíc je to takový zelený, takže to aspoň do toho i jakože bude splývat. Ten baobab určitě použijem nějak. Tyhle ty fialy, nevím, z tohle larksu, myslím, že nic moc. Se moc, jo, dají se dělat věci, o, tak dobrý. Tak toho bychom mohli taky vzít. Tady taky něco mám, že jo. A zároveň spodek určitě dělat nebudu, dělat kameny. Někdy jsem si říkala, že bych tam dala briky, ale nakonec jsem si řekla, že ne. A já si něco vezmu na sebe. Radši meč, kdyby náhodou. A sekírku budu chtít. Ne, tohle to určitě budu chtít. A určitě styky, který nemám, takže si vezmu ještě nějaký jiný dřevo. To fialový, toho mám dost. A zároveň železo si vezmu stopro na, nevím, na něco to určitě se využije. Jo, a torčky, ty jsem tady taky někde měla. O, nevím kde. Ještě se v tomhleto moc nevyzná, v tomhleto mém skladišti byla taková rychlovka. Jo, jinak tady jsem už upravila na postýlky, jak to bylo takový, jakože až moc symetrické, tak se mi to sem jako nic moc nehodilo, tak jsem vyrobila takovýhle malý stolky, je to strašně jednoduchý, je to ze slebů, až jsem úplně čučila, že škoda, že tohle není i v klasickém Minecraftu. A já bych to chtěla nějak, to jízírko obecně jakoby prodloužit, až jsem jakoby po, pod tyhle ty stromy, ať to vypadá mnohem líp a navíc, aby to bylo až jako hluboký, jo, navíc měla jsem si vzít jídlo. No a já se do toho asi pustím, možná bych to asi nenechávala, že bych tady celou dobu kecala a spíš to udělám něco ve stolu, aby to bylo trošku rychlejší.
No, celkem mi to dalo zabrat. Nejenom to vykopávání, ale měla jsem tady brutální problém s vodou. Že, nevím, asi týhletý nový vodě, protože tohle to vždycky tam nebylo. Že když jsem někde vzala vodu, tak mi to že chybělo. Ale tady jsem dělala takovou malou jeskynku, tohle bych asi chtěla ještě tady prodloužit. Ale tady to musím zase zvýšit hlínu, což pro hlínu jsem si teďka nechtěla chodit. A navíc jsem měla sem pickaxe, takže bych to chtěla tady ještě taky stejně zvednout. Ale v rámci možností hloubka by, no ještě bych to o ten jeden dala, ale to by bylo ještě víc na dlouho. Takže třeba jednou do budoucnosti. Co určitě bych sem chtěla ještě dát, ale nejdřív se půjdu vyspat, protože ne, že bych chtěla umřít, jo, ale určitě ne, nechci umřít, tak bych chtěla určitě tam dát nějaký ty lekníny a tak, které jsou rozkvetlý tady, co máme. Protože nahoře to bude vypadat určitě jako famózně. Ne, vážně musím si vzít i dokonce... Já už jsem se lekla, jak tam byla vidět jenom takhle ta kytka, ne? Takže normálně jsem fakt vzala jenom tu kytku a prostě lekním fuč a už to nebudu moc dát na tu vodu. Tak dobrý, naštěstí to tak nefunguje. Tohle bych tam chtěla 100% dát a tyhle ty řasy, ale to si právě musím udělat ještě, nebo vlastně nemusím. Nemusím, rozbiju to tímhle, no. Dobře, tak si ty nůžky budu muset udělat. Nevadí, já jsem připravená. Dáme tam hezky nějakou trávu, že jo, ať to vypadá jako líp obecně. Myslím si, že tady jim to nebude chybět. Ta tráva, fakt jí tady mají hodně. Jako rybičky by se mi tam určitě taky 100% líbily, ale co si budeme, oni ty axolotě žerou, takže asi nic moc. Tady ještě vezmeme tyhle ty dva lekníny, super. A nějak to tam dáme. Dneska si to tady připravím, pár leknínů, ať tu tady máme taková hezké barevné, že jo. Tady dáme leknín, sem dáme třeba teda tento. Jinak ten goblin tady, co mi furt chce něco tradovat se mnou, tyjo, tak už párkrát jsem si ho tady i lekla, že takový to, že najdou, ježišmarad, co to se mnou chodí a dělá to divný zvuky, tak dobrý. Naštěstí to žádná příšera nebyla. Můžu to dát, jo, můžu to dát i na stone, super. Sem to, tady to ještě nějak pak dozdobíme, ale v rámci možností zelený, chtělo by to asi víc, ale já jí mám celkem dost. No to pak, že ho vyroste, tak to bude vypadat zase úplně jinak. Ale teďka by to asi jako šlo, zelený to máme. Určitě co, tak ty axoloty sem si bude dávat až venda. Že to nebudu dělat bez ním, protože chci vidět jeho reakci. A ještě bych to asi nějak dopilovala a možná bych ji dala i nějak ještě jako okraj bych nějak chtěla udělat. Vím, že mi někdo psal, ať tam hlavně dnám fence, aby mi neutekly, tak možná jo, asi možná radši, ale i v těch, tam kde jsme je našli, tak tam taky jako nebyly a podle mě, nevím, jestli uteču, když mi to napište do komentářů, jestli jako utečou, či ne z takovýhle, jako z takovýhle jezírka, jinak určitě bych byla strašně ráda, kdybych ještě se tam možná se tam půjdu ještě podívat a zkusila bych si tam ještě nějakýho axolota vzít, pokud by tam teda nějaký byl. Vím, že mi tam někdo psal ohledně toho, že na ty modrý je strašně malá šance, snad ani ne 1%, což je škoda. Vypadá to, že tady asi jiný nejsou, že my jsme fakt tady byli jenom ty dva. Jako, mně by se tam líbily i ryby. Co si budem? Třebuju vodu. Že jo, samozřejmě ke kraji potřebuju. Ano. Já bych jim tam dala i vodu. Ryby, i když jakoby oni ty ryby tam nevydržej, protože oni je zabijou, ale vypadá to hned s těma rybičkama zase líp, že jo. A mohla bych tam dát i tohle, tyhle ty prcky. Ty by se mi tam líbily. Ještě něco? Ne, fakt tady byly jenom dva, nevadí. No, já si myslím, že asi dobrý. Provizorně je to dobrý. Ještě to prohloubit, to ale vypiluju. Jsou tady tři rybky, každá teda jiná, bohužel nemají hejnu, jak to tak řeknu, ale oni stejně umřou, tak ono to je jedno, jestli jich tam bude víc nebo míň. Když tak tam do... Nevíte co lidi, já si tam dám ještě tohleto červený. Růžový. A radši to vezmu nůžkama, kdyby náhodou, že jo?
Ale tohle vypadá velmi, velmi... Ne, neříkejte mi, že to roste jenom na tom. Zkusíme to dát úplně stejným způsobem, než dáme teda ten lektín a pak tam dáme teda tu rybu. A rybu? What the fuck? Tu kytku, protože to vypadalo velmi moc dobře. A pak bych asi sem do budoucna chtěla udělat nějakou cestičku s tímhletím směrem takhle, aby jsme to měli samozřejmě blízkou sebe. Pokus. Oh, jo, funguje to a vypadá to moc hezky, moc hezky. No a já si myslím, že tady bych to mohla ukončit, bude to asi kratší, bych řekla, protože co si budeme, chtěla jsem hlavně nějak udělat provizorní, rychle takovýhle jezírko, určitě to budu zvětšovat, protože mi to fakt přijde malinký, takže bych to asi zvětšila, aby to bylo do kulata, takže tohle zanechat, tady to prodloužit až k tomuhletomu stromu, k tomuhletomu stromu, vzít to možná i pod tím stromem a k tomuhletomu stromu. A možná i k tomuhle tomu. Uděláme takový jako oválek. To by možná šlo, ale i takhle to vypadá velmi roztomilé. Bych řekla, ale na to fakt budu potřebovat hodně, hodně času. A mě už trochu bolí hlava z toho Minecraftu. Nevím, jestli to máte taky, ale většinou, když dlouho do toho čučím, tak už mě z toho bolí hlava. Jediný, co ještě si udělám, tak si jdu pro bambus. Protože ten ještě nemám sklizený a ráda bych si ho tam určitě chtěla dát k tomu jezírku a rovnou vezmu i tuhle, tenhle ten koberec růžový, protože ten tam dám 100 pro okolo. Takový to, nevíte, jestli se tohleto rozmnožuje, jakože jestli to roste takhle dál, ale asi bych řekla, že jo. No uvidíme, já bych to někam asi zkusila dát a asi bychom viděli do dalšího dílu, jestli se to teda jako rozmnožuje, nebo roste, nebo jak to mám nazvat, do prčic, nemám ráda tyhle ty keříky, který jsem tam dala. Tak uvidíme, jestli se to teda jakoby rozroste, anebo taky ne, že jo. To je jako možnost... Můžu to dát i na tohle? Jo, můžu, oh. Hele, tak to sem zkusíme dát, tady si udělám takovou planinku a dám sem jenom takhle jeden a uvidíme, jestli to teda poroste. Bambus bych si sem chtěla dát, ale zatím si ho dám asi takhle kdekoliv, aby mi to začalo růst a měla bych toho víc. Ano, samozřejmě už jeden se chytil, krása, takže asi tak. A zároveň bych to tady chtěla takhle jako vyplnit od... Je strašně zajímavý, že jaký zajímavý semínka mi vždycky z toho vypadnou. To musím taky pak, budu muset asi přemýšlet, kam pak dáme nějakou jako farmičku. Tam jsou i bílý kytky a fialový, ty bych si tam taky mohla dát nějakou farmičku nebo tak. Asi jo. Uvidíme, no nic. Zjistíme teda příště, jestli tohle vyroste a já to zkusím do příštího dílu nějak rozšířit, ale v rámci možností bude to furt jako do tohoto stylu, akorát si to představte větší a hlubší, asi tak, no nic. Doufám, že se vám to zatím líbí, teda jako ten nápad, jo, ještě nevíte, jak to bude vypadat, ale ten nápad asi tak. A do příštího dílu to bude hotový a budeme už dávat axoloty a budeme prozkoumávat dál, takže asi tak i s Vendou už to bude. Takže tak, mějte se krásně a čus.